Ahoj děti, na straně označené Č2 v prvním cvičení se podíváme ještě na další interaktivní cvičení. A budeme skládat slova. Takže co je na obrázku? Čepice. Rozdělte na slabiky. Čepice. Tak a já budu pomáhat slabikami a vy říkejte písmena. Čepice. Výborně. Společně jsme složili slovo čepice. Tak tohle jenom opíšeme. Ale stejně, rozdělte si to na slabiky. O-C. Tady jsou tři. A to je lehké slovo, takže počkám až na písmena. Č. A. P. I. Děkuji. Nadiktovali jste mi slovo čápy. Tak, dva. Složené slovo je míče. Tak pozor, teď pomohu slabikami. Pa. Lec. Tři písmena. Výborně, složili jsme slovo palec. Tohle je jednoduché. Jenom jedna slabika ve slovu, ale má tři písmena. Pec. Tak, ale tohle je hodně. Chcete pomoct? Že ne? Tak dobře. Výborně, čokoláda. To bylo dlouhé slovo. Takhle dlouhé slovo jsme snad ještě neskládali. Tak tady už si počkám. Noc. A nebude spíš problém si vzpomenout, co to je za zeleninu, že jo? Ano, správně, celer. Takže po písmenech. R. Celer. No. Tak teďka teda. Ko. Kočka to není. Na k to bude. Pomozte mi. Ko. Aha. Čič. Ka. Aha, dobrý, měli jste pravdu, kočička. Tak, ale za tohle opravdu si zasloužíte za tu kočičku pochvalu od Agátky. Zlepšili jste se ve skládání slov.